naučil přehovat každou korunu, Kačenka se bude vdávat. Kačenka se bude vdávat? No ale když jsem ji nikdy žádným šohajem neviděla. No ani v hody s nikým netancovala, no ani se mnou nezahlídla v kroju. No co tak najedno? Jak najednou? Však ruky má, na to co? Ty, Janku, no, ten tvůj recept na to vyčíření té moje Millerky, myslím, nebyl zrovna nejlepší. Vždyť je to jakýsi hustý, teď to vůbec z té flašky neteče, podívej se. No, je to jakýsi rozholvatý. Ty, Matěju, že my jsme tam té želatiny nasypali? jak my? Ty jsi to tam furt sypal a povídal si, jenom sypme. Čím víc, tím lepší, aspoň se to rychleji vyčiří. Ale co já s tím chtěl? Budu dělat, co já s tou osměrkou budu dělat, když já budu muset srazit snad obruček, abych to z té bečky dostal, vůbec ten rosol. Onehedá v té naše hody, když jsem tak seděl v té hospodě u buchtů a díval jsem se na ty naše mladé stárky, jevní děvčice a jak se vrtěli. Ty sukně, jak se jim točili a zvíhali. A jsem zahlídl stehínko. Že o tobě hodí. A povídal jsem si teda jenom tak v duchu, kam jsme dali oči, že jsme si vzali takový starý a škaredý babi. No a potom z té fance šel odpoledňa, ale do večera neodešel. Dáte ho musela mět na to polikování. To je fan. Podívej, dobrý to všechno. Tu povrchní konci nepotkal mě tento financ. A ona mě hned zhurta. Kdo to tady pálí? A v kterém baráku se to dělá? No to šelnic teda. Zavedl jsem mu na kopeček a povídám mu, vidíte tam to věž? Tož to je kostel. Tam se nepálí. Vedle kadidlo. Tato! Nevím nic teda. Tato! Krmili jste králíky? Majou jakýsi velký břuchy. Mama říká, že jsou s nás dutí. Máte jich někdo? Jak jsi tu našel? Teď jsem doma říkal, že jdu kvůli tomu protokolu. No ale když jsi tady, tak si sedni a zavdej mu to. Tožky. Kavečku, respíte. Naleju. Dopi. No to já pít nebudu. To smrdí jak rasuj pytel. Ty šušná, no lidem jakési. To že smrdí?